Když bylo Robertovi 9, spolu se svým kamarádem z dětství Mikem nebyli pozvaní do spolužákova domu na pláži, protože byli prý chudé děti. Robert přišel domů a zeptal se svého táty, jak se stát bohatým, a jediná odpověď, kterou dostal, byla: musíš se naučit vydělávat víc peněz. Už jako dítě Robert pochopil, že tahle rada mu k bohatství nepomůže. Robertův táta, kterému říká chudý táta, byl učitel a vydělával si slušně, ale vždycky bojoval s finančními problémy. Robertův táta, tedy chudý táta, si všiml, že se Robert a jeho kamarád Mike chtějí naučit víc o penězích. Proto chlapcům poradil, aby si zašli pro radu za tátou od Mikea, kterému Robert říká bohatý táta. Robert i Mike byli docela překvapení, protože bohatý táta vlastně ještě bohatý nebyl. Navíc nikdy nedokončil 9. třídu, ale vedl několik úspěšných firem. Nicméně se vydali za Mikeovým tátou. V den setkání se jich táta zeptal, jestli jsou připraveni naučit se vydělávat peníze. Byli nadšení a rychle pokyvovali hlavou. Potom jim dal nabídku. Řekl, že je naučí, jak vydělávat peníze, ale ne takovým způsobem jako ze školy. Naučil by je to, jen kdyby pro něj pracovali. Podle něj by ztráceli čas, kdyby jen chtěli sedět a poslouchat výklad jako ve škole. Mohli by se učit rychleji, kdyby pro něj pracovali. Robert se chtěl na něco zeptat, ale vůbec se nedostal ke slovu. Táta řekl, že pokud se nedokážou definitivně rozhodnout, pak se nikdy nenaučí vydělávat peníze. Příležitosti přicházejí a odcházejí a umět se rychle rozhodnout je důležitá schopnost. Věděli, že se musí rozhodnout. Robert a Mike se na sebe podívali a oba se shodli, že nabídku přijmou. Mikeův táta byl potěšený a řekl, že jim bude platit 10 centů na hodinu a že budou pracovat každou sobotu 3 hodiny. I když měl Robert ten den softballový zápas, rozhodl se místo hraní pracovat a vzdělávat se. Věděl, že tohle je jeho velká příležitost a nechtěl ji promarnit. Robert a Mike tedy začali pracovat pro paní Martinovou, která byla zaměstnankyní Mikeova táty a měla na starost malý supermarket. Byl to takový ten obchůdek, kde si lidé kupovali základní potřeby jako mléko, chleba, máslo a cigarety. Jediným problémem bylo, že obchody obvykle nemívaly klimatizaci, takže museli mít dveře do kořán na silnici a parkoviště. Což znamenalo, že se uvnitř točil a usazoval prach pokaždé, když kolem projelo auto. Úkolem chlapců bylo sundat konzervy z regálů, oprášit je prachovkou, aby z nich prach zmizel, a pak je znovu pěkně vyskládat. Byla to extrémně nudná práce. Pracovali každou sobotu 3 hodiny a dostávali 30 centů, což pro ně nebylo moc atraktivní, protože jeden komiks tehdy stál 10 centů. Dělali to, protože se chtěli naučit vydělávat peníze. Ale po 3 týdnech této práce byl Robert připravený skončit. Připadal si jako otrok, když pracoval za pouhých 10 centů na hodinu a od prvního setkání ani neviděl Mikeova tátu. 4. týden tedy v době oběda Mikeovi řekl, že končí. Škola byla už tak dost nudná a on už nechtěl touhle prací ztrácet volné soboty. Skončil. K jeho překvapení se Mike začal usmívat a řekl, že to jeho táta čekal. Řekl Mikeovi, aby se s ním sešel, až bude Robert připravený skončit. Roberta to naštvalo, ale Mike řekl, že jeho táta má jiný způsob učení než Robertovi rodiče. Nerad přednáší a jako způsob poučení používá zkušenosti. Robert souhlasil, že se s Mikeovým tátou sejde příští sobotu, aby ho vyslechl. Dokonce i jeho skutečný táta se na Mikeova tátu zlobil. Robertův chudý táta mu poradil, aby požadoval zvýšení platu alespoň o 25 centů na hodinu, a pokud ho nedostane, aby dal výpověď. Když Robert dorazil k Mikeovi domů, musel čekat 45 minut, než se jeho táta konečně objevil. Frustrovaný a rozlobený Robert řekl Mikeovu tátovi, že nesplnil svou část dohody. Slíbil mu, že ho bude učit, když pro něj bude pracovat, ale svůj slib nesplnil. Robert mu vyčítal, že je chamtivý a neváží si svých zaměstnanců. Táta se zeptal Roberta, jestli učit znamená mluvit nebo přednášet, a Robert přikývl. Bohatý táta mu řekl, že život je ten nejlepší učitel ze všech a že většinu času s námi život nemluví. Vysvětlil, že život nás často popichuje, aby nás něco naučil. Někteří lidé se nechají životem postrkovat, zatímco jiní bojují proti špatným věcem, jako je jejich práce, šéf nebo partner. Ale jen málo lidí přijímá postrkování života jako příležitost k učení a růstu. Bohatý táta řekl, že má více než 150 zaměstnanců, ale žádný z nich ho nikdy nepožádal, aby je učil o penězích. Starali se jen o práci a výplatu a nikdy pořádně nepochopili smysl své práce.
Když mu ale Mike řekl, že se oba chtějí naučit, jak vydělávat peníze, bohatý táta se rozhodl vytvořit program, který by odrážel zkušenosti ze skutečného života. Platil jim jen 10 centů na hodinu, což je nejdřív rozlobilo. Ale vysvětlil jim, že chtěl, aby zažili životní nátlak a mohli tak pochopit, co se je snaží naučit. Když se bohatý táta Roberta zeptal, co se naučil, když pracoval za tak nízkou mzdu, postěžoval si na jeho chamtivost a nedostatek úcty k zaměstnancům. Dokonce pohrozil, že dá výpověď, pokud mu bohatý táta nebude platit víc, nebo ho víc nenaučí. Bohatý táta mu vysvětlil, že většina lidí by udělala přesně to, co sám navrhoval. Dala by výpověď a hledala by si lépe placenou práci. Jenže to jejich problémy obvykle nevyřeší. Chtěl, aby Robert pochopil, že čekat na zvýšení platu a myslet si, že více peněz vyřeší jeho problémy, není řešení. Řešením je přimět peníze, aby pracovali pro vás. Robert pomalu začínal chápat lekci, kterou se mu bohatý táta snažil předat. Bohatý táta se zeptal, jestli má Robert chuť pořád se učit. Když Robert odpověděl, že ano, řekl mu, že mu přestane platit za práci v obchodě. Robert byl zmatený. Přišel si pro zvýšení výplaty, ale teď bude pracovat zadarmo. Bohatý táta mu řekl, že jestli chce vydělávat víc peněz, tak musí použít hlavu a přijít na to sám. Robert a Mike pracovali 3 týdny zadarmo. Jednoho dne se objevil Mikeův táta a vzal kluky ven na zmrzlinu. Bohatý táta se jich zeptal, jestli se už něco naučili. Řekli, že ne. Bohatý táta jim řekl, že by se měli pospíšit a začít přemýšlet o lekci, která na ně čeká. Aby jim tuto lekci vysvětlil, požádal chlapce, aby se podívali na paní Martinovou a na lidi v parku a zamysleli se, jestli jim život, který žijí, připadá zajímavý. Celý život tvrdě pracují za málo peněz, upínají se k iluzi jistoty zaměstnání a těší se na 3týdenní dovolenou každý rok a možná na důchod po 45 odpracovaných letech. Bohatý táta se jich zeptal, jestli je takový život nadchnul. Pokud ano, je ochotný jim nabídnout zvýšení platu o 25 centů na hodinu. Jejich srdce se rozbušilo a věděli, že by to pro ně tolik znamenalo, ale přesto řekli ne. Když viděl jejich odpor, zvýšil bohatý táta svou nabídku na 1 dolar na hodinu, pak na 2. Pokaždé, když svou nabídku zvýšil, začalo Robertovi bušit srdce a mozek ho nutil, aby nabídku přijal. Věděl, že 2 dolary na hodinu by z něj udělali nejbohatšího kluka na světě. Nedokázal si představit, že by vydělával takové peníze. Chtěl říct ano. Dokázal si představit nové kolo, novou baseballovou rukavici a obdiv kamarádů, kdyby se blízkl nějakou hotovostí. Ale jak si mu zůstala pusa zavřená. Bohatý táta se díval na 2 kluky, kteří na něj zírali s očima do kořán a prázdným mozkem. Zkoušel je a věděl, že je tu část emocí, která chce obchod přijmout. Chápal, že každý člověk má slabou a strádající část duše, která se dá koupit. A věděl, že každý jedinec má taky část duše, která je odolná a nikdy se nedá koupit. Šlo jen o to, která z nich je silnější. A tak nabídl konečnou sumu 5 dolarů za hodinu. Výrazy chlapců se najednou změnily a jejich prázdné pohledy vystřídal klid. Cítil, že jejich pokušení ve vteřině zmizelo. Cítili, že ta část jejich duše, která byla slabá a strádající, byla umlčena a ovládla je část, která se nenechá zaprodat. Bohatý táta řekl, že je dobře, že nemají stanovenou cenu. Většina lidí má, protože jejich životy ovládá strach a chamtivost. Strach z toho, že zůstanou bez peněz, je nutí tvrdě pracovat a vydělávat na výplatu, ale jakmile peníze mají, chamtivost je nutí přemýšlet o tom, co všechno by si mohli koupit. Což je nutí potřebovat více peněz, což je nutí více utrácet a více pracovat. Bohatý táta tomu říkal krysí závod. Mike se zeptal, jestli existuje i jiný způsob a bohatý táta řekl, že ano, ale moc lidí o něm neví. Mike chtěl vědět, jaký to je a bohatý táta řekl, že se to naučí, když u něj budou pracovat bez nároku na mzdu. Mike poprosil o nápovědu a bohatý táta odpověděl, že prvním krokem je říkat pravdu. Na otázku, jakou pravdu, odpověděl, že jde o to, jak se cítí a že to musí přiznat sami sobě, ne ostatním. Bohatý táta vyjádřil pochybnosti o tom, že lidé, kteří pro něj pracují, jsou schopní si přiznat pravdu. Místo toho cítí strach z nedostatku peněz a reagují spíš emocionálně než logicky. Nepostaví se svému strachu a jejich emoce ovládají jejich mozek. Pracují, aby si vydělali peníze a doufají, že je to zbaví strachu, ale to se nikdy nestane. Peníze ovládají jejich emoce a duši, ale oni si tuhle pravdu odmítají připustit.
Bohatý táta je nabádal, aby se této pasti vyhnuli a tvrdil, že být bohatý problém neřeší. Na otázku proč představil další klíčovou emoci. Touhu. Běžně se stává, že lidé touží po věcech, které jsou lepší, hezčí nebo zajímavější. Často pracují pro peníze, protože si myslí, že se stanou šťastní. Ale štěstí z peněz je krátkodobé. Spousta bohatých lidí se ve skutečnosti řídí strachem, protože si myslí, že peníze jim zajistí pocit bezpečí. Nakonec se ovšem bojí, že o všechno přijdou, což v nich vyvolává větší úzkost, než když byli chudí. Emoce často ovládají naše myšlení a strach nás může vést k rozhodnutím, která neřeší skutečný problém. Když se například někdo bojí, že nemá dost peněz, může se myslet, že jediným řešením je najít si práci. Ve skutečnosti je však práce jen dočasným řešením dlouhodobého problému. Je důležité naučit se myslet za sebe a nenechat se ovládat emocemi. Bohatý táta řekl, že viděl naději, když oba chlapci souhlasili, že budou pracovat zadarmo. A zároveň udělali první krok, když odolali svým emocím, zatímco je bohatý táta lákal na další peníze. Učili se přemýšlet i přesto, že byli plní emocí. Řekl jim, aby pracovali dál a čím dříve zapomenou na to, že potřebují výplatu, tím snazší bude jejich dospělý život. Pozbuzoval je, aby dál používali mozek, pracovali zadarmo a brzy jim jejich mysl ukáže způsoby, jak vydělat peníze daleko větší, než kolik by jim kdy mohl zaplatit. Budou schopni pochopit věci, které by jiní neviděli. V okamžiku, kdy zahlédnou jednu příležitost, budou je vídat po zbytek života. Kluci udělali, co jim bohatý táta poradil a poměrně brzy viděli příležitost ve vytvoření knihovny, kde by děti mohly zaplatit vstupné a přečíst si tolik komiksů, kolik by chtěli. Najali Mikeovu mladší sestru, aby se stala hlavní knihovnicí. Od každého dítěte vybírala 10 centů za vstup do knihovny. Pro děti to bylo výhodné, protože jeden komiks stál 10 centů a za 2 hodiny jich mohli přečíst 5 nebo 6. Mike a Robert vydělali za 3 měsíce v průměru 9,5 dolarů týdně. Jeho sestře platili 1 dolar týdně a dovolili jí číst komiksy zdarma. Po 3 měsících museli knihovnu zavřít kvůli rvačce, která se tam odehrála, ale už se naučili, jak vydělávat peníze, i když nebyli fyzicky přítomní. Naučili se první lekci, která zněla: bohatí nepracují pro peníze. Byli připraveni dozvědět se víc a Mikeův táta byl připravený je to naučit. Lekce 2. Proč vyučovat finanční gramotnost? Když se lidé Roberta ptají, jak začít bohatnout, odpovídá jim stejně jako jeho bohatý táta. Pokud chcete být bohatí, musíte být finančně gramotní. Například účetnictví je předmět, který je nudný, matoucí, ale naprosto zásadní pro finanční úspěch. Aby jim to bohatý táta usnadnil, použil při výuce obou chlapců obrázky a jednoduchý jazyk. Jedna z prvních věcí, kterou bohatý táta Robertovi a Mikeovi vysvětlil, byl rozdíl mezi aktivy a pasivy. Řekl, že pokud chcete být bohatí, jediné, co musíte udělat, je nakupovat aktiva. To je všechno, co potřebujete vědět, abyste zbohatli. Ale přestože je to tak jednoduché, řada lidí tomu nerozumí. Když to bohatý táta poprvé vysvětloval Robertovi a Mikeovi, mysleli si, že se dělá legraci, protože koncept byl tak jednoduchý. Jak to, že to dospělí nechápou? Neměl by být každý bohatý? Problém je v tom, že většina lidí byla bankéři, finančními poradci a dalšími lidmi vychována jinak, takže se musí odnaučit to, co si myslí, že znají. A kvůli tomu kupují pasiva v domnění, že jsou to aktiva. Robert používá jednoduché definice aktiv a pasiv. Aktivum je něco, co vám dává peníze do kapsy, a pasivum je něco, co vám peníze z kapsy bere. Toto je vzorec peněžních toků aktiva. Horní část diagramu je hospodářská výsledovka, často nazývaná výkaz zisků a ztrát. Měří peněžní příjmy a výdaje. Spodní část diagramu je bilanční rozvaha. Říká se jí tak proto, že má vyrovnávat aktiva a pasiva. Aktiva zvyšují vaše příjmy. Přinášejí vám peníze do kapsy. Například pokud máte dům a pronajímáte ho, pak je to aktivum, protože vám každý měsíc přináší peníze do kapsy. A toto je struktura peněžních toků pasiv. Pasiva vám berou peníze z kapsy. Pokud chcete být bohatí, musíte se vyhnout pasivům a místo toho si pořídit více aktiv. Pomocí těchto zjednodušených schémat můžete snadno zjistit, jak každý člověk zachází s penězi. Robert říká, že zadlužení lidé si často myslí, že řešením jejich problémů je vydělat více peněz. Ale nejen, že více peněz jejich problémy nevždy vyřeší,
ale může je ještě prohloubit. To je důvod, proč hodně lidí, kteří získají nečekanou výhru v loterii nebo zdědí majetek, je rychle propálí. Zvýšení hotovosti má za následek jenom zvýšení výdajů. To, co tolika lidem chybí, je finanční vzdělání. Proto se může stát, že nakonec budou úspěšní ve své práci, ale přesto budou mít problémy s penězi. Možná se naučili peníze vydělávat, ale ne s nimi hospodařit. Lidé můžou být opravdu inteligentní a přesto být v oblasti financí negramotní. Naučili se, jak tvrdě pracovat pro peníze, ale ne jak zařídit, aby peníze pracovaly pro ně. Pořád ještě hodně lidí věří, že jejich dům je aktivum. Robert však učí, že dům je pasivem, protože vám vytahuje peníze z kapsy prostřednictvím daní a dalších výdajů. To neznamená, že si nikdy nemůžete koupit dům. Samozřejmě můžete, ale ujistěte se, že nejprve koupíte aktiva, která budou generovat peněžní toky na zaplacení tohoto domu. Robert říká, že pokud chcete zbohatnout, stačí, když si koupíte více aktiv přinášejících příjem a udržíte svá pasiva a výdaje nízké. No, kdy ale poznáte, že už máte dostatečně velké bohatství? Robert používá následující definici bohatství. Bohatství je schopnost člověka přežít tolik a tolik dní dopředu. Jinak řečeno, kdybych dnes přestal pracovat, jak dlouho bych mohl přežít? Jinak se to dá vyjádřit takto. Bohatství je měřítkem peněžních toků ze sloupce aktiv ve srovnání se sloupcem výdajů. Když vaše aktiva generují dostatečný příjem na pokrytí vašich výdajů, jste bohatí, i když ještě nejste majetní. Lekce 3. Hleďte si svého. Robertův kamarád vyslechl v roce 1974 na Texaské univerzitě přednášku Raye Kroka, zakladatele společnosti McDonald's. Po skončení Ray souhlasil, že se připojí ke studentům v jejich oblíbeném podniku na pár piv. Zeptal se studentů, jaký si myslí, že je jeho biznis. Ti se nejdřív smáli a pak mu odpověděli, že samozřejmě je jeho biznis prodej hamburgerů. Ray jim ale řekl, že nepodniká v oblasti hamburgerů, ale v realitách. Věděl, že pozemek a umístění každé franšízy jsou nejdůležitějšími faktory jejího úspěchu. Dnes je McDonald's největším jednotlivým vlastníkem nemovitostí na světě a vlastní jedny z nejcennějších křižovatek a rohů ulic po celém světě. Mezi vaší profesí a vaším biznesem je velký rozdíl. Robert se často ptá lidí, jaký je váš biznis? A oni odpovídají, aha, já jsem bankéř. Pak se jich zeptá, jestli vlastní banku. A oni většinou odpoví, ne, jen tam pracuju. V takovém případě si spletli svou profesi s biznisem. Jejich profesí může být bankéř, ale přesto potřebují vlastní biznis. Tolik lidí pracuje pro ostatní. Pro svého zaměstnavatele, pro stát, daně a pro banku, hypotéka. To, co věděl Ray Kroc a bohatý táta, bylo tajemství bohatých číslo 3. Hleďte si svého. Nepracujte celý život pro někoho jiného. Až moc lidí tráví svůj život tím, že se starají o biznis někoho jiného a dělají z něj boháče. Hledět si svého neznamená založit firmu, i když pro některé lidi může. Místo toho se váš biznis točí kolem kolonky majetku, ne kolem kolonky příjmů. Nechte si své běžné zaměstnání, ale začněte nakupovat skutečná aktiva, ne pasiva, která ztratí hodnotu, jakmile vyjdete z obchodu. Udržujte nízké výdaje, snižujte závazky a pilně budujte základnu solidních aktiv. Rodiče by to měli mladé lidi naučit ještě před odchodem z domova, aby pochopili, co je skutečný majetek a neocitli se v pasti životního stylu plného dluhů. Robert říká, že skutečná aktiva spadají do následujících kategorií. Podniky, které nevyžadují jeho fyzickou přítomnost. Vlastně je on, ale řídí je nebo provozují jiní lidé. Pokud v nich musí pracovat, nejedná se o biznis. Stává se z něj jeho zaměstnání. Akcie. Dluhopisy. Nemovitosti generující příjmy. Autorské poplatky z duševního vlastnictví, jako je hudba a patenty. Všechno ostatní, co má hodnotu, přináší příjem nebo zhodnocení a má zajištěný odbyt. Pořizujte aktiva, která máte rádi. Robert miluje nemovitosti a proto tráví většinu času přemýšlením o nich a jejich nakupováním. Pokud nemáte rádi nemovitosti, neinvestujte do nich. I když pracoval pro Xerox, Robert se staral o vlastní biznis. Zůstal u svého denního zaměstnání a pomalu budoval svou kolonku majetku. Čím více rozuměl účetnictví a řízení hotovosti, tím lépe dokázal analyzovat investice a nakonec vybudovat vlastní firmu. Nedoporučuje lidem, aby si zakládali firmu, pokud potom opravdu netouží. V opačném případě jim radí, aby si udrželi svou každodenní práci
a starali se o svůj biznis, budování a udržování silného sloupce aktiv. Jakmile peněžní tok roste, můžete si dopřát luxus, ale jen pokud to peněžní tok podporuje. Budujte sloupec aktiv a nechte příjmy generované těmito aktivy zaplatit luxus. Až budou aktiva generovat dostatečný příjem na pokrytí luxusních předmětů, můžete si je koupit. Lekce 4. Historie daní a moc korporací. Spousta lidí vnímá Robina Hooda jako hrdinu, který bohatým bere a chudým dává. Bohatý táta ale takový názor neměl. Robina Hooda nazýval podvodníkem. I když je rozšířený názor, že bohatí by měli platit vyšší daně a dávat chudým, ve skutečnosti je to střední třída, která platí vysoké daně. Zejména vzdělaná střední třída s vyššími příjmy. Abychom pochopili, jak k tomu dochází, uvádí Robert stručnou historii daní. V Anglii a Americe původně žádné daně neexistovaly, jen příležitostné dočasné odvody na úhradu, například válek. V roce 1874 zavedla Anglie daň z příjmu jako trvalou daň pro své občany a v roce 1913 zavedla Amerika trvalou daň z příjmu. Tyto země dokázaly dosáhnout toho, že daně byly přijaty většinou, protože byly nejprve vybírány pouze od bohatých. Avšak přestože daň z příjmu byla navržena tak, aby trestala bohaté, nakonec potrestala ty, kteří pro ní hlasovali, tedy chudé a střední třídu. Bohatý táta vysvětloval, že on a chudý táta jsou naprosté protiklady. Chudý táta byl jako státní zaměstnanec odměňovaný, pokud utrácel peníze a najímal lidi, čímž se jeho organizace zvětšovala. Ale pro bohatého tátu platilo, že čím méně lidí najímal a čím méně peněz utrácel, tím více si ho investoři vážili. Chudý táta upřímně věřil, že vláda by měla lidem pomáhat. Pro Roberta bylo výzvou pracovat pro jednoho z největších kapitalistů ve městě a vracet se domů k významnému vládnímu představiteli. Nebylo snadné se rozhodnout, kterému tátovi věřit. Ale postupem času, když Robert studoval historii daní, viděl zajímavou perspektivu. Jak rostl vládní hlad po penězích, bylo brzy třeba uvalit daně na střední třídu a odtud se to pak už jen hrnulo dolů. Bohatí však viděli příležitost, protože nehrají podle stejných pravidel. Korporace, které se staly populární v dobách plachetnic, nabízely způsob, jak daně obejít. Pochopení právní struktury korporací poskytlo bohatým silnou výhodu a umožnilo jim přechytračit intelektuály. Korporace je jednoduše právní dokument, který vytváří právní subjekt. Ve skutečnosti to není věc, ani továrna, ani skupina lidí. Nabízí však nižší sazbu daně z příjmu, než mají jednotlivci. Proto většina bohatých lidí na planetě neplatí daně, nebo platí velmi malé procento svých příjmů jako daně. Pokusy o potrestání bohatých málo kdy fungují, protože bohatí si najdou způsob, jak minimalizovat své daňové zatížení. Lekce 5. Bohatí vytvářejí peníze. Naše mysl je naším nejcennějším majetkem. Pokud ji správně vycvičíte, můžete na jednoduchém nápadu nebo dohodě vydělat miliony. Pokud zvýšíte svou finanční inteligenci, začnete vidět věci, které ostatní nevidí. Jinými slovy, začnete vytvářet peníze. Například na začátku 90. let minulého století byla ekonomika v Arizoně v USA v hrozném stavu. Když se většina lidí bála a varovala před ekonomickým krachem, Robert a jeho žena Kim vydělali spoustu peněz. Robert uvádí příklad, kdy koupil dům v hodnotě 75 000 dolarů za 20 000 dolarů. Museli dát 2000 dolarů jako zálohu, ale neměli je. A tak požádali kamaráda, aby jim půjčil 2000 dolarů za poplatek 200 dolarů. Kamarád souhlasil a zatímco se vyřizovala koupě, Robert podal inzerát, v němž inzeroval stejný dům za 75 000 dolarů jen za 60 000 dolarů a od kupujících nevyžadoval žádnou zálohu. Jakmile byl dům legálně jeho, prodal ho během několika minut. A těch 40 000 dolarů vzniklo téměř z ničeho. Celkový čas práce 5 hodin. Tento jednoduchý příklad ukazuje, jak můžete nápady vytvořit 100 000 korun, pokud zlepšíte svou finanční gramotnost a uvidíte to, co ostatním uniká. Robert říká, trhy jdou nahoru a dolů a investice přicházejí a odcházejí. Svět vám stále nabízí životní příležitosti, stačí je jen umět vidět. Čím více budete rozvíjet svou finanční inteligenci, což vyžaduje čas, tím více příležitostí se vám bude nabízet. Náš svět čeká mnoho změn
a rozvoj vaší finanční inteligence vám umožní vidět tuto budoucnost plnou změn skrze nadšení, ne skrze strach. Uvidíte příležitosti a budete podle nich jednat, na rozdíl od těch, kteří dovolí svému strachu, aby je držel stranou a sledovali, jak ostatní směle postupují vpřed. Například, před 300 lety byla půda bohatstvím, později byly bohatstvím továrny a výroba. Dnes jsou bohatstvím informace. Informace však létají po světě rychlostí světla a tento proces bude postupem času rychlejší a dramatičtější. Lekce 6. Pracujte, abyste se učili, nepracujte pro peníze. Před několika lety poskytl Robert v Singapuru rozhovor novinářce, která mu během rozhovoru prozradila, že se chce stát autorkou bestsellerů jako on. Ale její romány, o kterých všichni říkali, že jsou vynikající, se nikdy neprodávaly. Robert jí poradil, aby se přihlásila do kurzu zaměřeného na prodej. To novinářku urazilo. Řekla, že má magisterský titul z anglické literatury a nechápe, jak by jí studium obchodování mohlo pomoct. Ve skutečnosti nesnášela obchodníky. Když jí Robert upozornil, že je bestsellerový autor, nikoli autor bestsellerů, odpověděla, že by nikdy neklesla tak hluboko a nenaučila se prodávat a z rozhovoru odešla. Všude kolem nás jsou talentovaní lidé, kteří se potýkají s finančními problémy, stejně jako zmíněná novinářka. Slovy jednoho obchodního poradce, od velikosti je dělí jedna dovednost. Pokud jde o peníze, jediná dovednost, kterou většina lidí ovládá, je tvrdě pracovat. Kdyby ta novinářka absolvovala nějaké kurzy obchodování a pak se nechala zaměstnat v reklamní agentuře, naučila by se hodně o prodeji a pak by mohla tyto znalosti využít k prodeji dalších románů. Když Robert přišel se svou první knihou Chcete-li být bohatí a šťastní, nechoďte do školy, navrhl mu vydavatel změnit název na Ekonomika vzdělávání. Robert ale věděl, že takový název by se neprodával. Přestože je kniha určená pro vzdělávání, zvolil si kontroverzní název, protože věděl, že se díky němu dostane do více televizních a rozhlasových pořadů. A to se podařilo. Bohatý táta povzbuzoval Roberta, aby se učil trochu o mnohem. Proto Robert a jeho kamarád Mike v dětství pracovali ve spoustě zaměstnání, aby získali různé zkušenosti. Většina lidí tvrdě pracuje, aby získala jistou práci a krátkodobě se zaměřuje na plat a výhody. Měli by však hledat práci, která je naučí dovednosti, které budou potřebovat. Robert doporučuje dlouhodobý výhled. Místo toho, abyste pracovali jen pro peníze a jistotu, najděte si druhou práci, abyste se naučili další dovednosti. Spousta lidí se tomu bude bránit, protože nejsou připraveni na změnu. Ale je to jako chodit do posilovny. Možná se budete muset přemlouvat, abyste začali, ale až docvičíte, budete za to rádi. Chudý táta chtěl, aby se Robert stal specialistou, i když to v jeho vlastním životě nedopadlo dobře. Nikdy nepochopil, že čím víc se specializujete, tím víc jste v pasti a závislí na této specializaci. Bohatý táta naopak podporoval Mikea a Roberta, aby se vzdělávali a poznávali spoustu různých oblastí podnikání. Podle Roberta jsou hlavními dovednostmi potřebnými pro úspěch řízení peněžních toků, řízení systémů a řízení lidí. A nejdůležitějšími specializovanými dovednostmi jsou prodej a marketing. Na těchto dovednostech Robert neustále pracuje, navštěvuje kurzy nebo nakupuje vzdělávací zdroje, aby si rozšířil své znalosti. Lekce 7. Překonání překážek. 4 hlavní důvody, proč se finančně gramotným lidem zatím nepodařilo vytvořit hojný peněžní tok, jsou strach, cynismus, lenost a zlozvyky. Podívejme se na každý z nich. Překonání strachu. Nikdo nemá rád, když přijde o peníze. Jediní lidé, kteří nikdy nepřišli o peníze při investování, jsou ti, kteří to nikdy nedělali. Strach ze ztráty peněz má každý. Rozdíl je v tom, jak se se strachem a ztrátou vypořádáte. Hlavní rozdíl mezi bohatým a chudým člověkem je v tom, jak tento strach zvládá. Robert říká, nikdy jsem nepotkal bohatého člověka, který by nepřišel někdy o peníze, ale nenechají se tím strachem vyřadit ze hry. Většina lidí hraje, aby neprohrála, i když by měla hrát, aby vyhrála. A to je důvod, proč se tolik lidí potýká s finančními problémy. Mohou mít bezpečné, rozumné a vyvážené portfolio, ale není to portfolio vítězné. Hrají tak, aby neprohráli. Například, vyvážené portfolio není špatná věc, ale nepomůže vám k velké výhře. Takto úspěšní investoři nehrají. Na začátku musíte být trochu nevyrovnaní a dát svá vejce do několika košíků a soustředit se na ně. Překonání cynismu. Ať už jsou to naše vlastní pochybnosti o sobě samých,
nebo pochybnosti ostatních lidí v našem životě. Často dovolíme, aby nám tyto pochybnosti bránily v jednání. Hrajeme na jistotu a příležitosti nás míjejí. Robert se podělil o příklad svého kamaráda, který se chystal koupit investiční nemovitost za skvělou cenu, ale na poslední chvíli z toho vycouval, když mu soused, který nebyl investorem, řekl, že je to špatný obchod. Kdyby u nákupu zůstal, zdvojnásobil by svou investici a začal by se dostávat z krysího závodu. Pochybnosti a cynismus udržují většinu lidí v chudobě. Bohatý táta s oblibou říkával: cynici kritizují a vítězové analyzují. Vítězové mají oči otevřené a vidí příležitosti, které všichni ostatní přehlížejí. Například, nemovitosti jsou mocným investičním nástrojem pro každého, kdo usiluje o finanční nezávislost. Přesto pokaždé, když Robert zmíní nemovitosti jako nástroj, často slyší: nechci opravovat záchody, nebo nechci se zabývat problematickými nájemníky. Zaměřuji se na toalety a to je udržuje v chudobě. Překonání lenosti. Jaký je lék na lenost? Trocha chamtivosti. To se může těžko poslouchat, protože hodně z nás bylo vychováno tak, že chamtivost nebo touhu považujeme za špatnou věc. Místo toho, abyste říkali: nemůžu si to dovolit, změňte své myšlení na: jak si to můžu dovolit? To otevírá mozek a nutí ho přemýšlet o řešeních. Nemůžu si to dovolit? Je lež. Lidský duch ví, že může dělat cokoliv. Tím, že říkáte, že něco nemůžete dělat, vytváříte konflikt mezi svým duchem a svou línou myslí. Jak si to můžu dovolit? Vytváří silnější mysl a dynamického ducha. Bez této malé chamtivosti by touha mít něco lepšího nebyla možná. Náš svět se vyvíjí, protože všichni toužíme po lepším životě. Nové vynálezy vznikají, protože toužíme po něčem lepším. Chodíme do školy a plně studujeme, protože chceme něco lepšího. Přehnaná chamtivost je špatná, ale i málo vás může motivovat. Překonávání zlozvyků. Jestliže chcete být úspěšní, musíte si osvojit účinné návyky. Chudý táta vždycky platil všem ostatním jako první a sobě jako poslední, ale málo kdy mu něco zbylo. To byl jeho zvyk. Naopak bohatý táta platil vždycky nejdřív sobě, i když mu chyběly peníze. Věděl, že věřitelé a vláda si budou stěžovat, pokud jim nezaplatí. To bohatého tátu motivovalo k tomu, aby hledal jiné formy příjmů, kterými by jim zaplatil. Kdyby si platil jako poslední, nepociťoval by potom takový produktivní tlak. To, že se nutil přemýšlet o tom, jak přijít k dalším příjmům, aby mohl zaplatit věřitelům, ho posilovalo. To je pro toto video všechno. Na kanálu jsem už shrnula několik dalších knih od Roberta Kiyosakiho. Pokud vás zajímají, pak se podívejte na playlist, který vidíte na obrazovce. Díky za zhlédnutí.